No, tady zde nejdou Bek z Tišnova, chtěl bych ohlásit dopravní nehodu se zraněnýma osobama. Je to na ulice Mrštíková, základna logistiky v Tišnově. Do průmyslového areálu v Tišnově na Trnci byli v pátek 29. března popolední přivoláni hasiči, aby zasáhli u dopravní nehody dvou aut. I když všechno vypadalo na nejvýš realisticky, jednalo se o jedno z prověřovacích cvičení tišnovských hasičů. Dvě zraněné osoby. Ano, jsou zaklíněny. Taky, díky. Jo, takže v současné chvíli je tato událost nahlášena. Byla nahlášena na 112. 112 přebere a předá příslušné požární stanici a dojde k výjezdu. Takzvané prověřovací cvičení slouží k tomu, aby si velitel stanice ověřil znalosti, které hasiči jedné konkrétní směny nabyli o výkonu služby. Během zásahu jde o to, aby jak podmínky cvičení, tak jednání hasičů co nejvíc odpovídaly skutečnosti, aby muži mohli předvést své odborné i praktické znalosti. Tady toto prověřovací cvičení má velký význam už jenom z toho pohledu, že se jedná o praktické cvičení. Není to postavené na nějakých výpočtech, že by se ověřovalo jenom něco. Tady se opravdu prověřují ty znalosti nabité těch kluků a musí se s tím porvat tak, jak ve skutečnosti. To znamená, že toto má velký přínos i pro jejich další výkon služby. Cvičení tedy nejsou pro hasiče žádnou novinou a většinou tuší, že výjezd proběhne. Co je ale náplní cvičného zásahu, neví. A navíc se druhý výjezdů liší vždy podle praktických možností záchranného sboru. Buď to se udělá nějaký požár, záleží to vyloženě na konkrétních možnostech zrovna toho velitele nebo té stanice, co má k dispozici. Tady máme dost dobrý teďka praktiky s firmami, takže nám umožnili nějaký tady ty vozidla rozstříhat. Takže teďka děláme dopravní nehodu. V loňském roce jsme dělali osoby, které byly zavaleny podkladami, takže prostě ty cvičení se obměňují tak, aby to za první bylo pro chlapce zajímavý a za další, aby člověk si fakt ověřil, jak na tom ti kluci jsou. I když prověřovací cvičení probíhá jen v rámci stanice, je na veliteli hasičů, aby zajistil k zásahu také kontrolní komisaře. Ti pečlivě zkoumají například zdravotnickou stránku výjezdu nebo samotné vyprošťování osob. Z jejich poznámek se pak na stanici dělá vyhodnocení celého cvičení. Po příjezdu na místo vlastně ta jednotka se v první řadě stará o záchranu osob. To znamená, jeden člověk vyčleněný jde zjistit, jaký stav je toho postiženého. Další příslušníci provádí zajištění vozidla proti pádu. Musí se provést protipožární opatření, zjistit, jestli není nějaký únik kapalin, jestli nemůže být požáru. To znamená, připravíme si hasicí techniku v případě požáru, aby se dalo okamžitě zasáhnout. Potom určená osoba jako zdravotník jde za postiženou osobu a provádí tu předlékařskou pomoc. Při zachraňování životů záleží na každé vteřině a zasahující muži musí být dokonale sehraní a přesně vědět, jak v dané situaci postupovat. Tento zásah byl opravdu dost komplikovaný a už byl komplikovaný i tím, že vlastně zasahovali naprosto sami. V reále bychom vlastně měli po boku rychlou záchrannou službu, která by s náma spolupracovala, nebo když my spolupracovali s nimi, už by si zajistili pacienta oni, napíkli si byli proti bolesti a jistě by to bylo podstatně jednodušší. Jo, pán. Vidím, že jde. Víte ne? Hlavu potom jde. Víte, že jde.
myslím, že výcvik splnil svoje poslání a můžu klukům jenom poděkovat. Samozřejmě drobné dostatky tam byly, ale to vyhodnotíme na stanici, ale jinak to bude všechno v pořádku. I když jsou cvičení bez pochyby užitečná, skutečný zásah je přece jen něco odlišného. A co sami hasiči považují za nejrizikovější část své práce? To, že nevíte, na co jedete. To je vlastně nejdůležitější, protože do poslední chvíle nevíte, co v tom vozidle je. Dneska víte, jaká je situace. Cestují různí lidé, vozí různé věci, to znamená, že to není jenom o té záchraně, ale ve vozidle se můžou nacházet radioaktivní látky, může tam být cokoliv jiného, takže spíš člověk jede k něčemu banálnímu a může se z toho vyklubat daleko složitější variant toho zásahu. Ale na to už ti kluci jsou připraveni, takže myslím, že tady toto dokáže zvládnout. Nezbývá tedy než hasiče vyzvat, aby si na cvičení dávali záležet a své síly prověřovali svědomitě. Lidé v nouzi na ně totiž spoléhají a jejich odvaha a schopnosti jsou v každodenním životě zapotřebí dnes a denně.